Já bych rád touto cestou poděkoval makléři z firmy Remax panu Záděrovi, který prodával můj dům, v kterém jsem já vyrůstal vlastně od dětství. Jeho přístup v průběhu celého obchodního případu, který trval cca 4 měsíce, byl velmi trpělivý, vysvětloval i několikrát ty jednotlivé transakce, které budou probíhat. Dovedl ten obchodní případ do zdárného konce, dokonce mě pomohl i s výší daně a s výpočtem daně. Vřele doporučuji pan Záděry k prodeji domu i k případné koupi. Děkuji.